Tak a dneska si budeme háčkovat v druhém dílu, si ukážeme, jak se háčkou tyhle ty půlmotivy. Nebudeme zdržovat, jdeme na to, je to rychlý. Uháčkuju 5 řetiskových ok. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Spojíme je v kroužek. Uháčkuju 3 řetiskový oka a do kroužku háčkuju 2 dlouhé sloupky. Zároveň si zaháčkovávám ten konec, abych si ho jenom mohla ustřihnout. Nemusela zapošívat. Tak, celkem i s náhradou jsou vlastně 3 dlouhé sloupky. Uháčkujeme 3 řetiskový oka, jako jsme to dělali v tom předešlém motivu. Tam se nic nemění, akorát, že budeme dělat jenom půl. Tak, teď 2 dlouhé sloupky. Raz, dva, tři. Řetiskový oka a zase 3 dlouhé sloupky, končíme radu. Tenhle motiv prostě budeme dělat, nebo tohleto čas budeme dělat tak, že se nejede kolem dokola, ale budeme to otáčet. Tak zase 3 řetiskový oka, pokud moc neutahujete, tak si tam uháčujete, nebo když neutahujete teda, tak si tam uháčkujte 2 řetiskový oka, aby to bylo hezky stejně vysoký jako ten dlouhý sloupek, který budete dělat. Jo, do každého dlouhého sloupečku uháčkujeme dlouhý sloupek. Tady v prvním, bo tam tuď nám jede vlastně ta náhrada. Tadyhle dlouhý sloupek, jeden, druhý, náhradou 3. A tady, jak jsme háčkovali řetiskový oka, tak pod to jeden dlouhý sloupeček, který bude stejný, jak jsem vám říkala v tom předešlém motivu. Raz, dva, tři, řetiskový oka, roh, pod řetiskový oka, dlouhý sloupek. Chviličku počkáme, až zabostří víc kamera. Dobrý. No a nad každým dlouhým sloupkem uháčkovat dlouhý sloupek. Tak a zase. Raz, dva, tři. A zase to samé, co jsme dělali předtím, zrcadlově. Já vám to zase takhle ukážu. Přidáváme vždycky ty dlouhé sloupky. A teď do každého dlouhého sloupku dlouhý sloupek. Tak a poslední dlouhý sloupek tady má do náhrady. Háčkujeme zase raz, dva, tři, řetiskový oka, práci si otočím do každého dlouhého sloupečku následujícího dlouhý sloupek. Dva, s náhradou 4. A další ten dlouhý sloupek tady pod řetiskový oka. Zase 3 řetiskový oka, raz, dva, tři. Zase pod řetiskový oka udělat dlouhý sloupek, zase přidáváme dlouhý sloupky, protože potřebujeme rozšiřovat.
A zase do každého dlouhého sloupečku po jednom dlouhý sloupek. Já vám to zase přiblížím, ukážu. Nic na tom není opravdu složitýho. Tak. Je to obdobný, co jsme vlastně dělali předtím. Tak, dlouhý sloupek pod řetízkový oko. Tak, tohle my chceme, když máme takhle krásně zauzlíkovanou vlnu, což je docela příjemný, když potom máte nějaký svetr nebo něco, ale tadyhle, tady to nebude tak vadit. Tak. Tam ten počet řad bude stejný, jako jsme dělali tam ten motiv, protože když potřebujeme dělat nějakou tu deku nebo cokoliv jiného, já jsem se potom rozhodla, že asi z toho budu dělat úplně něco jiného, ale to bych vám potom mohla ukázat až na konci, nebo budu ještě možná nahrávat ještě jeden díl. A budeme háčkovat, raz, dva, tři, čtyři, pět, jo, pět řad, jako jsme háčkovali i v tom motivu, který jsme dělali kolem dokola. Takže raz, dva, tři, práci otočím a jedeme. Já zase do každého toho dlouhého sloupečku, jak vidíte, a tenhle ten přidáme další dlouhý sloupek pod řetízkový oka. V rohu uděláme raz, dva, tři, řetízkový oka, tak zase podlohy pod řetízkový oka dlouhý sloupek a do následujících dlouhých sloupků zase dlouhý sloupky. Tak. Tak, teď už dělám poslední řadu. Já jsem teda sice tady udělala dvě řetízkový oka, ale může, jak říkám, záleží, jak fakt utahujete. Na tom začátku vždycky tu náhradu. Já už jsem to říkala v některých videích. A nechci se stále opakovat. Tak, tadyhle pod řetízkový oka. Raz, dva, tři, pod řetízkový oka, do každého dlouhého sloupku. Jo, až zase nakonec a tím pádem vlastně tu řadu končíme. Takže vám ji už jenom takhle ukážu, tadyhle na tom barevném to krásně je vidět. Dva, čtyři, šest, osm, deset, na deset. 7, nevím proč, jo, to je vlastně půlka. No, tadyhle budete mít jo, 10 dlouhých sloupků a tady 2, 4, 6, 7. 7 bude na tom boku. Jo, takže takhle. Takže úplně jednoduchý, rychlý. A můžeme se rozloučit.
a uvidíme se u dalšího videonávodu. Mějte se krásně, háčkolinky, ahoj!